Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dneska si budu zase hrát trošku na truhláře. Vyrobíme konferenční stolek. Vyrábil jsem ho z několika důvodů. Za prvý, potřebovali jsme domů stolek ke gauči. Za druhý, potřeboval jsem odzkoušet nějaký pracovní postupy. Nějaký věci, co ještě vymýšlím. Tak jsem se rozhodl to odzkoušet na stolečku. Oblováním a formátováním se vás nějak extra nechtěl trápit, takže to bylo zrychleně. Bylo potřeba spousta malých špalíčků. Rozměry stolků jsou 50 na 50, výška 40, celková váha lehce přes 12 kg. Vnitřek stolu je dub. Samotní lemy potom jsou z amerického ořechu. Potom, co jsem vlastně všechno slepil, zase naformátoval, aby se mi to vešlo do protahu. Bylo připravených několik čistých desek. Nahoře to mám oblepený z důvodu, že tam mám pořád kotouč. Vlastně, který má, mám pocit jenom 30 zubů, takže celkem solidně kouše, tak aby to nebylo tak otřepený. Nechtělo se mi to přehazovat na tu chvilku. Tady je spousta lepení. A technologický přestávek. První část hotová. Teďka odzkouším americký ořech, ještě jsem s ním nedělal. Barvně jsem si říkal, že by se k tomu mohlo hodit, tak jsem pořídil jednu fošinku na zkoušku. Zase naformátovat, natlouštkovat. Jsou vlastně boky na tom konferenčním stolku. A spodní část na uložení časopisů, to uvidíte potom dál. Pokusová pila, pokud člověk se na to soustředí, tak se s ní dají udělat ty celkem solidní výsledky, to samozřejmě vidíte. V tomhle případě to muselo přesně sedět, to je jasný. Opravdě na celé to začištění desky stolků by se hodila nějaká válcová bruska. To byl asi největší žrout času. Celý to zbrousit. Tady z toho materiálu připravu nožičky pro stůl. Dá se to jak na stolní pile, tak se to dá udělat i tímhle způsobem. Hrany stolečků byly začištěný jemně hoblíkem. Nebral jsem to fréskou, abych si do toho náhodou nehryznul moc. Samotné nohy zase z dubu. Pod úhlem jedna příčka. Cca od voka by to bylo zase po tuhle mi vyvrtaný na kulíček. Vršek jsem si stahnul potom překližkou, abych to mohl ze spoda dotáhnout normálně svěrkou. Zkouška. Takže vršek stažený, jak jsem říkal. Vždycky byl na jeden kulíček. Oblíbený brčko na odstraňování lepidla, který vyteklo. Tady z amerického ořechu dělám vlastně spodní část. Bude to část na odkládání novin nebo časopisů.
se všechno ohoblovat. Bude to vsazení na kolíčky, desítky. To samé samozřejmě i na druhé straně, tady vidíte. Manželka si přála, aby tam bylo vidět na dřevě kazy, takže je neschováváme. Tak jako na komodě, aby bylo prostě vidět dřevo. Aby to nevypadlo nějaký lamino. Nalepit, stáhnout. A za 24 hodin. Stoleček, tak jako ostatní věci, napouštím osmem. Osmo top olej. Na stolek jsem použil dvě vrstvy. Dle technického listu by měly být tři, pokud nanášíte hadrem. Pokud nanášíte stěrkou, stačí dvě. Jak už jsem říkal, stolek vlastně vznikal kvůli nějakým technickým postupům, abych odzkoušel něco do budoucna. Tady vidíte, pořídil jsem si pečetidlo a krátce s ním ještě trošičku bojím, tak jsem si nechtěl hnedka spálit stolek na poprvý, takže na stolku pečetidlo použitý nebylo na hraně. Příště už se odhodlám, jeden a jediný pokus. Tady vidíte detaily. V domácích podmínkách se dá i celkem solidně dát nábytek dohromady, když je to samozřejmě drobnost. Drobnost prchu taky vidíte. Jak už jsem říkal, chtělo by to válcovou brusku, ale bohužel možnosti nejsou. A tak jako kdy, každý projekt nedopadne, jak si člověk představuje, takže mladá si myslela, že to budou, nebo že to bude šachovnice, tak takhle dopadlo. Opět děkuji za sledování a v další videa se budu těšit. Na shledanou.